Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaný replaye a tentokrát to bude se strém VZ Blaze, sedmičkovým čínským s uh, stíhačem tanků. Tohle byla moje první, slovy první, bitva s tímhletím strojem. Mám ho v garáži třeba už tak dobrý dva roky, ale že ještě se s ním prostě nehrál, protože jsem neměl doslova žádný důvod, ale no, protože jsem ho vytáhl na první bitvu, Uh, hodilo mi to Alpinstad, pozdě jsem se do bitvy a, a hrajem teda. Je to osmičkový matchmaking, ale jsou proti mě jenom dvě osmičky, takže to je docela v pohodě. Tenhle ten stroj dostal uh, hodně buffů, do, je docela pohyblivý, je, je, jezdí pade. Uh, on dřív měl hrozně špatné dělo, nějak podobný dělo, jako mělo třeba ISK, to znamená hrozně nepřesný, hrozně dlouhý aim time, ale vegečko, před lety ten nástroj buffly, takže má ten aim time podobně krátký, jako mají třeba čínský středáky. Výhodou je, že má prostě tu věž, takže je jakož na tom stroji maskovačku, tak uh, někdy prostě můžete se zachovávat bonus za kamo i při střelbě, protože se nemusíte vlastně nemusíte hýbat voskem, protože máte věž jednoduchý. A já jsem si tady najel a hned tady můžu střílet nějaký tanky, ten tank nabíjí 9,1, vlastně nenabíjí, protože mám zaplej adrenalin, nevím z hlavy kolik nabíjí bez, 10,9 OK, což není úplně moc, DPMkem úplně nepřekypuje, ale vidíte, že to dělo se nechová úplně špatně, ty buffy hodně pomohly, ta přesnost je, ne, je nebyla dudy oproti tomu, jaký, to, jaký tomu bylo dřív. To no, je škoda, že mě ten panter trefil a mě nevyšel reload, abych ho zabil. A ten čas zaměření jako je taky úplně super. Takže já si tady teďka nějak hledám pozici, ale to, jo, vidím, že to je zleva, na nás píkuje komet. Mm, je to, jelikož tenhle stroj má nějakých... a nechci kecat, jo? 6-7 stupňů deprese, něco takového. Tak, já jsem tady na to kometa sklopil a teďka ho... Jedeme ho tady teďka sežrat. Spolu s tou 43. Já jsem tady nebo jasně si nalítl, komet nestihl zareagovat, takže střílí, střílí, tu o 43. A mýho četaře tady, myslím si, že to je, myslím si, že to je Míša, Míša Šíša, přejmenovaný, tak tady zapláče e, na toho léva. Což je škoda. jejich panter ta, teďka taky umřel. No já si teda teďka chci tady držet nějak tu pozici v tom městě a poodstřelovat ty zbývající tanky, protože vidíme, že několik mají na ránu, Panther je na ránu, uh, ta P43 je na ránu, takže Jach je vlastně taky na ránu, nebo no to je ten Panther, který jsem říkal. A problém je, že má ještě full HP Chieftaina a má ještě toho léva. Tady škoda, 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 tyhle rány na toho Jach Panthera. Mohl jsem mít kill navíc, ale asi to ničemu nevadí, protože to Jesko stejně zabilo. Takže já tady teďka čekám, co se bude dít, ten chief ten sjíždí dolů, to znamená, že já mu tady můžu dát ránu, nevýhodou tohohle stroje, a teď to bylo krásně vidět, hrozně pomalu mu lítají náboje, to znamená, já jsem prostě, tam ten náboj nedoletěl na toho chiefa, já jsem mu dal jenom pás za nula. Další věc, který si můžete všimnout, ten stroj má jako fakt málo nábojů, já tam mám 15 APček. Uh, ne, 10 APček, 9 CRek a 5 Hček, myslím si, nebo nějak takhle tam mám ten ammo setup. Uh, tenhle ten bounce byl takový, jakože se neměl stát spíš, ale OK, OK. Takže já teďka jedu a uh, myslel jsem si, že zvládnu zachránit toho našeho Emila, což se bohužel nepovedlo. Uh, takže já jsem se o, jako ocitl v situaci 1v3. No a tak, čívtej nám, popravíme hečkem. A velký problém je ten levek, který mi tady dal ránu. A tím, jak já jsem TDčko, tak mám prostě málo hápek. A jsem v momentální situace buď na dvě rány od toho léva, nebo na tři rány od té P43. A já jsem chtěl naznačit, že jedu doleva. Ten léve se na to actually chytil, takže jel tím kanálem, tou vodou, kde ztratí spoustu času. A já tady teda zabiju to P, který se tu objevilo. Problém je, že teďka jsem odleva na dvě a on by mi teďka mohl dát teoretické hečko dozad. Ovšem, Jelikož já jsem pohyblivější než léve, tak jsem mu tady ujel a teďka se nějak pokusím to uhrát tak, ať vždycky mu budu moc dát ránu, aniž by mi ji on vrátil a musím to udělat aspoň dvakrát. Když tohle udělám aspoň dvakrát, tak pak se můžu nechat trefit a tu třetí ránou ho zabít. Už teda mám jenom CRK, Goldy a Pčky mi už došly takže, ale na léva bych stejně jako nemohl reálně moc AP, protože léva prostě má armor a tenhle stroj jako nemá pen na AP, 175 jako nestačí, spolehlivě na léva to určitě ne. Takže já jsem si tady zajel za tenhle ten baráček takhle do křoví, nahodím maskovačku a leve jede, takže jedna ze dvou ran, který musím dát bez opětovné palby, byla úspěšně splněna. Musím to udělat ještě jednou. A potom ideálně, potom ideálně prostě na něj najet, doufat, že mě, že mě nezabije, ale on i s vykřičníkem by dal 388 a já mám 389. Takže nebyla šance, že mě prostě zabije normálním nábojem. Ovšem, bohužel, tady jsem se nechal úplně hloupě trefit. Já jsem vůbec nečekal, že ten leve píkne tam, kde píknul. Najel jsem si špatně, uh, takže jsme si tradeli ránu za ránu. Což je pro mě v tuhleto chvíli hodně nemilý, protože já jsem teďka one shot. On taky, ale on mě vždycky probije. Já jeho můžu cinknout a není to zas takový problém cinknout léva. Léva se spotl, já nesvítím. Takže já tady teďka nějak budu na něj hledat jako... ...skulinku. Budu zkoušet, budu zkoušet bok věže, budu zkoušet bok uh, podvozku a prostě... ...dělo patrolu a zalítlo mu to na ten vrchní plát, i když jsem mířil na bok. No. Tak, dobře, máme ještě minutu, Léve zhasl, já jsem teda taky zhasl, a zkusíme to teda znova. Já mám na tom tady maskovačku, má pěkný kamot, takže ten Léve mě, nebo já bych si ho měl jako vždycky nějak jako auspotnout, když stojím. No tak, Léva jsem neviděl, tak jsem si řekl, že se přesunu zase semka, za ten barák. No a Léve tadyhle teďka, Léve tadyhle teďka píkoval přes ty koleje a píknul moc, já jsem chtěl zareagovat a poslat mu golda do vany. Takže jsem první bitvu s tím letím tankem. jsem tam poslal MK, -ko, válečníka Kolobana a <laughs> průměrných 2500 damage. Uh, Toto video nedělám ani zdaleka, abych se nějak klubil tím damagem, spíš jako, protože s tím strojem nemám ještě na YouTube žádný video. A přece jen dát jako první bitvu uh, mk Kolobana se nepovede úplně každý den. Takže to je jenom takový kratší, funny video. Um, ani jsem prostě. Nějak jako extrémně nepotahal, jenom, já nevím, taková prostě sranda bitva. Uh, nějaký kredity tady padly, protože to je premiák, uh, efektivita střelby 15-14-2, 1000 spot, takže 3600, něco málo combined, asi OK. Uh, takže vy, co jste ode mě čekali roky, roky, roky letoucí na replay s blazem, tak tady ho máte. A to je to pravděpodobně první a poslední video, který s tímhle strem uvidíte ode mě, protože proč bych to hrál, jako ruku na srdce. Každopádně, tady jste měli blaze. <laughs> Já doufám, že vás tahle ta bitva úplně neurazila a že se vám možná třeba i líbila. Pokud ano, rozhodně můžete dát palec nahoru. Dole pod tímhle streamem je, pardon, pod tímhle videem je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, twitch.tv, lomenoxero, Takže určitě dejte follow a přijďte se mnou někdy pokecat na stream. Tak jo. Já vám děkuji, že jste přišli, děkuji vám za sledování a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a zatím ahoj.